Když přišel z nákupu, byla téměř tma. A tak hned v předsínce rozsvítil. Objevil se jeho stín. A než se odvážil pohlédnout zpět na dveře, stín se vrhl na dopisní schránku a pak do pokoje. Jeho stín stiskl knoflík lampy, roztrhl obálku a přelétl první a poslední řádku klesl do křesla u psacího stolu a jeho oči ustrnuli na kolumbově plachetnici na bledém stínidle lampy.